Já vás chci všechny pozdravit, rád vás vidím a vždycky mě pobaví a dobře naladí, když se tady náhodou nějakým omylem ocitnu a vidím tady ten váš krásný pozdrav pro toho, kdo tady stojí, i že má mluvit pomalu, zřetelně a nahlas. Takže si to vždycky vzpomenu a baví mě to. Bylo řečeno, že tady měl stát Marek Jurček a díky všem těm okolnostem tragické události, co se staly, tady být nemůže, ale je se svou rodinou, takže jsem tady já. A chtěl bych, abychom mohli se zamýšlet nad Pánem Bohem. Možná i v zájmu toho, co se stalo v uplynulých dnech, a nejenom co se stalo v Praze, ale co se stalo možná v našich životech, co se stalo, jak mnozí lidé psali na internetu v katolické církvi, bychom měli řešit znamení poslední doby, to, že Ježíš je brzo tady a měli bychom se připravit. Měli bychom po vzoru Ježíšových slov pozvednout své zraky, protože vidíme znamení doby a měli bychom se připravovat na jeho druhý příchod. Možná. Ale mám pocit, že stále se nacházíme v období, kdy bychom si měli připomínat ten první příchod. A ten mám pocit, že jako adventisti hodně opomíjíme. Protože ať už jsme se do církve narodili, anebo jsme se k víře v Pána Boha nějakým způsobem v životě dopracovali, tak máme na mysli a na zřeteli to, že Pán Ježíš jednou přijde a to je to nejdůležitější. Možná, ale přesto si dovolím říct, že ten první příchod je strašně důležitý. Bez něho bychom neměli důvod řešit nějaký druhý příchod. První příchod a světem znělo evangelium. Evangelium dneska máme zafixované, že je něco, kdy lidem říkáme, že v tomhle světě je spoustu zla, ale to brzy skončí, protože Ježíš brzy přijde, takže si máme dát své životy do pořádku a konec světa je tady. Přesto si troufám tvrdit, že evangelium toto není. A nebo pokud je, tak je mnohem širší než jenom tohle. Evangelium není to, co jenom dokážeme do pár vět, do pár nějakých souvětí spojit a jen tak ledabyle lidem říct. Evangelium je něco, co je naprosto odlišné od toho, co my chápeme jako evangelium. Evangelium je dobrá zpráva, což je slovní spojení, které zná každý z nás jako věřících a máme za to, že Pán Ježíš zemřel, zvítězili jsme a máme naději na spasení. Ale i když to takhle řeknu, tak to s nikým z nás a z vás vůbec nic neudělalo. Jak je to možné? Nemá být evangelium nejenom radostná zpráva, ale taky strašně radikální zpráva? Nemá být evangelium něco naprosto překvapivého a skandálního? Protože evangelium není nic, co by měla být běžná zpráva, jako že si jdu koupit zítra 5 rohlíků. Evangelium je něco, co má otřást člověkem. Co mu má nějakým způsobem zpřevrátit pohled na celý svět, na sebe, na druhé, možná i na Boha. Evangelium má být něco, a troufám si říct, někdo, kdo chce každý den nějakým způsobem vstupovat do toho života a není to jenom zpráva pro ty druhé, ale je to zpráva pro mě, každý den. Ale zároveň je to zpráva pro všechny, pro celý svět. Ne o tom, že konec světa se blíží, ne o tom, hříšníci třeste se, protože stanete před Boží soudnou stolici, ale evangelium je úplně něco jiného. Vzpomeňte si na to, co se zpívá okolo těch vánočních svátků každým rokem. O tom, že byli nějací pastýři, že pásli svá stáda,
že někdy v noci naráz z ničeho nic se rozsvítila nebesa, sestoupily zástupy andělů a chválili Pána Boha a oznámili pastýřům, že se jim narodil Spasitel. Umíte si představit, jak neuvěřitelná zpráva to byla? Vám tady teďka, my andělé, oznamujeme, že se narodil Spasitel světa. To evangelium, které očekávali, je najednou úplně jiné. Protože jako jim vždycky v těch rabínských školách a v synagogách vyprávěli, a když se četli starozákonní texty o tom, že přijde váš Mesiáš, přijde váš zachránce, tak se mluvilo o mocném vůdci, který je zbaví nějaké nadvlády a tehdy přijde nějaký konec a budou se mít dobře a jako Židé budou vlastně vládnout celému světu s Pánem Bohem a tak dál. A to je to, co čekali. Tohle evangelium oni čekali. A teďka přichází anděle a oni jim řeknou, tak přátelé, mám pro vás radostnou zprávu, tady v Betlémě se vám narodil Spasitel světa. Co? Jak se vám narodil Spasitel světa v Betlémě? Ještě v nějakých chudých poměrech. To je tak skandální zpráva. Ne, takovýhle Mesiáš určitě být nemůže. Mesiáš má být někdo, o kom nevíme, prostě se najednou zjeví, bude plný moci a prostě všechno tady zboří a všechno zhrube od vrchu dolů a bude to jiné. Ale Ježíšovo skandální evangelium je o tom, že on se narodí jako obyčejné chudé malé miminko do úplně nejchudších poměrů, jaké si dokážete představit. Neměl kde bydlet. Byl mezi dobytkem. Pastýři byli ti první, kteří ho přišli chválit. Žádní královští velmožové. Dovolím si skok o několik tisíc let dopředu. Jestliže my hlásáme evangelium lidem okolo nás a spojujeme to stále s tím, že Ježíš brzy přijde, což je pravda, protože to Pán Ježíš sám řekl, že brzy přijde. Ale nečekáme náhodou taky jiného Mesiáše, než jakým Ježíš opravdu je? Všechno to v té Bibli máme napsané. Jak je to možné, že Ježíš a jeho příchod byl tak skandální? Byl tak odlišný od toho, co lidi čekali. My čekáme Ježíše, který někdy přijde. A co když to evangelium, které máme hlásat, je o tom, že Ježíš přišel a přichází každý den? Úplně jinak, než očekáváme, úplně jinak, než si myslíme. Izajáš, když psal svou knihu, nebo bylo zapisováno to, co kázal, tak přichází se zajímavou věcí. Nevím, jestli jste nad tím někdy přemýšleli. Když začíná svou 53. kapitolu, tak píše, kdo uvěřil naší zprávě. Klidně potom budu pokračovat dál, ale hned ta první věta, otázka řečnická, kdo uvěří naší zprávě. Evangelium to není to, co lidi čekají. To není to, co já jsem takhle očekával, že Ježíš takový je. Ne, kdo uvěří té naší zprávě. To je tak nepravděpodobné. To je tak úplně jiné a skandální. Když si čtete o tom, co říkají anděle pastýřům, když si čtete o tom, co říká anděl Marii, která má Ježíše porodit, když si čtete o tom, co říká anděl Josefovi, který má být průvodcem Marie a má ji přijmout za ženu, to jsou slova, která my známe a čteme je stále dokola. Neboj se, Josefe, přijmou Marii za manželku, protože to, co z ní bylo počato, je z Ducha Svatého. Jasně, řekneme si. To známe, čteme to každý rok nebo několikrát do roka, ale umíme si představit, jak neskutečné to vlastně je. Ona, Marie, mladá, můžeme říct slečna, neprovdaná, ani s mužem nežila a naraz je těhotná. Ježíš si vybral evangelium pro rodinu, kde vlastně se možná až do konce smrti věřilo, že Marie porodila ze smilstva. A nikde v evangelích nečteme, že by Marie, Josef a Ježíš proti tomu brojili. Že by všem vysvětlovali, ale ne, ono to bylo úplně jinak. Ale on přijímá tenhle stav.
je počatost Ducha Svatého, ale stává se evangeliem pro ty, kteří jsou naprosto vyloučeni. Na Marii se museli koukat celý život skrz prsty, protože ona byla ta, která otěhotněla dřív než, protože všichni věděli o Josefovi, když přišli do toho Betlema, že on přece ještě není ženatý. Tak jak ta Marie, kterou si tam bere, může být těhotná? Tak buď spolu byli oni dva, no a nebo to má s někým jiným. Tohle je evangelium. Že i uprostřed bezvýchodné, šílené, nepředpokládané situace je tam Bůh, který řekne, ale já jsem uprostřed toho všeho. Nenadarmo bylo řečeno, že syn, kterého Marie porodí, se má jmenovat Immanuel. Bůh s námi. Marie, která vlastně má žít v hříchu, říká, já mám syna, který je Bohem s námi. Ale tam se to vůbec nezastavilo. Když mluví anděl Gabriel s Alžbětou a potom i se Zachariášem o tom, kým bude Ježíš Jan Křtitel, tak on říká, že bude připravovat cestu Pánu, bude připravovat cestu Ježíši Kristu. A on říká u Lukáše, klidně si to spolu se mnou otevřete, hned na začátku. Lukáš 1. kapitola, 76. až 79. verš. A ty, dítě, budeš nazváno prorokem nejvyššího, neboť půjdeš před Pánem připravit jeho cesty, dát jeho lidu poznat spasení v odpuštění jejich hříchů, pro niterné milosrdenství našeho Boha, v němž nás navštíví jako svítání z hůry, aby se ukázal bydlícím v temnotě a stínu smrti a přivedl naše nohy na cestu pokoje. Tohle je evangelium. Žádné radikální vykoupení, žádné získání z područí nějakých nepřátel, ale v odpuštění hříchu, ve spasení a v pokoji. Ale to je přece trošičku něco jiného. Spasení. Co má přinést to evangelium spasení? Tak co mám udělat? Nic. Pro nás se evangeliem stalo, když už to rozšíříme, a není to jenom nějaké pozvání k očekávání Pána Ježíše na konci času, v tom, že teda přijmi Pána Ježíše, dodržuj desatero a potom budeš spasen. Možná. Ale o Ježíši čteme, že přišel, aby dal člověku ne odsouzení, ale aby mu dal odpuštění hříchů, aby mu dal spasení. Nepřišel, abych po člověku něco chtěl. Stal se Bohem mezi námi, stal se Bohem s námi pro každého člověka na tomhle světě, nejenom pro nás, co sedíme tady, pro každého člověka na tomhle světě, aby takový, jak je, mohl za ním přijít a mohl přijmout záchranu a mohl přijmout spasení. Nic víc a nic míň. To je evangelium. To je tak skandální. To je tak překvapivé, že to není to, co my chceme. To není to, co my očekáváme. Protože nikdo nám nedává nic zadarmo. Nikdo. A dokonce vlastně ani to spasení nemůže být zadarmo. A i když říkáme, že spasení je zadarmo a je z milosti, tak stále hledáme něco, čím bychom si ho mohli zasloužit. Nějak se mohli od Bohu odvděčit, mohli něco pro to udělat, aby teda bylo vidět, že jako si toho fakt vážím a jakože mám na to právo a je to dobře, že jsi mě teda Bože omilostnil. Přesto Bůh, když oznamuje, že Ježíš přijde, tak říká, že přijde odpuštění hříchů a neříká, že to bude někomu konkrétnímu, ale bude to všem. Možná si pamatujete na to, když Ježíš o pár desítek let později vyrůstal a byl dospělým, přišel do Nazaretu a v synagoze vzal svitky Izajáše a tam četl. Tam četl slova proroka, která se vztahovaly na Mesiáše, který má přijít.
osvobodit zajaté, vyhlásit svobodu zajatcům. A on řekne, to jsem já. Ne, takhle to být nemůže. To je úplně někdo jiný. A tak Ježíš se potom už nějak neobtěžoval, aby stále chodil a říkal, tak přátelé, já jsem Mesiáš, věřte mi. Protože viděl, že to nemá smysl. A není to ani tolik o slovech, jako o tom, že evangelium má být v srdci a má člověka proměnit zevnitř. A tak to, co dělal a to, kým byl, to bylo stělesnění evangelia. Evangelium, to je Ježíš, přátelé. Není to něco, není to někdo, ale je to jenom Ježíš, nic jiného. Umíte si představit, že někdo jiný, kdo kdy žil na tomhle světě, by mohl být stělesněním tak překvapivého evangelia, který si dovolí přijít a dovolí si poučovat jako dítě dospěláky a ukazovat jim, jak to možná s tím Pánem Bohem je? Umíte si představit, že jiný člověk než Ježíš by mohl nést evangelium a přijímat celníky a hříšníky? Jen si zkuste napozývat spoustu lidí pochybných reputací k sobě domů a hned budete mít zajímavé e-maily, SMSky. Bratře, prosím tě, s kým jsi to seděl? Sestro, s kým jsi to udělal večeři? Jako, to neexistuje. Ježíš a jeho skandální, radikální a možná překvapivé evangelium je o tom, že on přišel fakt opravdu pro každého. On se narodil i pro toho celníka. A on si toho celníka pozve jako svého nejbližšího spolupracovníka. Umíte si to představit? Mizerného, pochybného člověka, že by se měl dostat do vedení sboru? No, neexistuje. Ježíš jako představitel, jako naprosto radikální evangelium, které přijde a nemá problém obejmout malomocného. Je jako člověk se štítím bezdomovců. On přijde, obejme malomocného a je mu to jedno, protože on je Bohem mezi námi. Ježíš jako evangelium přichází a nejde jenom za těma, kteří se radují, kteří se mají dobře. Protože být správným křesťanem a mít dobrý vztah s Bohem znamená to, že mám se dobře. Protože jestli se mi děje něco špatného, tak je to trest Boží, protože jsem v něčem nevěrný. A kde jsme to, přátelé, vzali? Nebyl to náhodou Ježíš, nebylo to jeho evangelium a on, který přichází za těmi, kteří pláčou. Nebyl to náhodou on, který místo toho, aby jenom prošel okolo vdovy, která zrovna jde ve smutečním průvodu a pohřbívá svého jediného syna, zastaví se, obejme ji, vyslechne ji a pláče tam s ní. Protože si uvědomuje tu bolest, kterou zrovna prožívá, když jako vdova přichází o svého syna. Co to všechno pro ní znamená, jak zůstává sama, jak obrovskou bolest si jako matka nese. Ale to nebylo něco, co by měl okolní svět řešit. Okolní víra řešit. Řeší to naše evangelium? Řešíme to my? Ježíš jako tohle překvapivé evangelium, ano. On se narodil a přinesl tu nejlepší zprávu právě i pro takové lidi. Nejde o to se mít dobře. Jde o to, že Bůh je Bohem s námi vždycky. Kdo jiný než Ježíš si dovolí člověku, který žil hodně pochybný život, je jako rebel odsouzený na smrt, pár minut před smrtí říct, budeš se mnou v ráji, než obrovsky radikální a překvapivé slovo evangelia. My bychom mu řekli, tak bratře, nejdřív budeš muset souhlasit s některými věcmi, které my jako církev učíme, nejdřív budeš muset vyznat tohle a tohle a tohle. A jedinou věc, kterou Luther na kříži řekne, a ty se ani Boha nebojíš. My tady visíme po právu, zatímco tento byl odsouzen nevinně. Nemusel udělat vůbec nic, aby mu Ježíš řekl, budeš se mnou v ráji. Jediné, co udělal Luther, bylo, že řekl, že on chce taky. On chce, aby ten Bůh s námi byl i jeho Bohem.
Umíte si představit ten skandal, který vyvolal Ježíš, který přijme cizoložnici, stane se jednou z jeho následovnic, dovolí si, aby mu otírala vlasy jeho nohy olejem. Všichni ostatní se nad tím pohoršují, ale on a jeho evangelium ne. Protože na tom, jakou má člověk reputaci, to, jak se zrovna ten den má, to, co zrovna přežívá a prožívá, jemu vůbec na tom nezáleží. On je Bohem s námi vždycky. A vždycky bude. A dokonce to je Bůh pro nás nejenom pro ty, kteří toho Boha známe, ale i pro ty, kteří toho Boha neznají. A tak kdo jsem já, abych se nějakým způsobem povýšil nad různé vyloučené skupiny. Nad ty, kterými možná pohrdám, ať už jsou to lidé v jiných církvích, nebo vůbec jiného vyznání, anebo to, jak žijí. Immanuel je i jejich Bohem. Když Ježíš se narodil, andělé zpívali, že nám byl dán syn. Nám všem. Nejenom představitelům církve, ale i obyčejné spodíně, jako byli pastýři. Nám všem. Nejenom představitelům církve, nejenom řádným členům, a dokonce nejenom členům jiných církví, ale všem. I té spodíně, co je na ulici možná. Úplně všem byl dán Ježíš. A on přijímá každého. Všechno to, co Ježíš dělá, totiž vychází z ničeho jiného, než my očekáváme. Když my mluvíme o lásce k Pánu Bohu, když my mluvíme o tom, že Pána Ježíše máme rádi, tak si to stále dáváme jenom do souvislosti, tak mít rád Pána Boha znamená dodržovat 10 přikázání, dělat to, nedělat to. Možná i to k tomu patří. Ale milovat Pána Boha, věřit a přijmout evangelium znamená úplně něco jiného. Ježíš, když mluví s učedníky, tak říká, že podle toho poznají lidé okolo, že jste moji učedníci, že máte lásku jedni k druhým. A my si řekneme, jo, to známe. Takových lidí, kteří stále mluví o lásce, ale ne o té spravedlnosti a o tom je strašně moc. A láska je laciná a milost je laciná. A možná to tak není. Umíte si představit, že láska, kterou bychom řekli vyžaduje Bůh, je něco laciného? Odpouštět svému bratrovi stále dokola? Milovat tak, jak miloval a miluje Pán Bůh mě a tebe? Je to něco jednoduchého? A naraz to není možná zas tak laciná láska. Že to není zas tak laciná milost. Tahle ta milost stála Pána Boha život. Co může udělat člověk, aby si to zasloužil? Co můžu já Pánu Bohu dát, abych mohl dostatečně vyjádřit, že si to zasloužím? No nic. Protože já si to naprosto nijak nezasloužím. A on to věděl. A on to ví. A on s tím počítá. A on nic nechce. Jediné, co chce, je to, že když zjistím, jaký ten Pán Bůh je, že mu dám své srdce. A to, jak mě potom povede, bude vždycky jiné od každého člověka. Když si vezmeme učedníky, pro každého z těch učedníků byl Ježíš někým jiným. Každého znal nějak jinak. Stejně tak, když my tady sedíme a během týdne nějak žijeme, každý známe Pána Boha trošku nějak jinak. A Pán Bůh je nám trošku někým jiným. Ale přesto je to Bůh s námi. Přišel, aby nám daroval spasení. Přišel, aby nám daroval vysvobození od všeho zlého. Přišel, aby nám dal pokoj do života. A tak už nemusíme chodit světem stále s tím strachem. Jestli to, co jsem náhodou neudělal, teďka jsem nepřišel o spasení. Jestli mě teďka Pán Bůh nebude mít míň rád. Jestli musím udělat ještě něco, abych dokázal, že jsem dobrý křesťan. A nebo jestli, když se budu bavit s tímhle člověkem, jestli náhodou nestratím svou nebeskou reputaci.
Všechny tyhle ty věci Ježíšovo skandální evangelium odmítá. A jediné, co evangelium přináší, je Ježíš. Ježíš je tak nepředpokládaný člověk a tak neobvyklý člověk, že když my se mu odevzdáme, tak on nás bude vést naprosto neočekávaně. Bude chtít po nás věci, které jsou naprosto překvapivé. Nebudou to věci nějakého stereotypu, ale on nás povede, protože on sám a jeho evangelium je úplně něco mimořádného. Je něco úžasného. Není to něco, když si vezmeme Bibli a přečteme si, aha, vím, co tam je, vím, jaký Bože jsi, vím, co po mně chceš. Ne. Každý den musíme prožít evangelium. Každý den si musíme prožít to, že mně byl Ježíš dán. Bože, kdo jsi? Jak mě tenhle den chceš vést? Do čeho mě chceš vést? Ke komu mě chceš vést? Ono se může stát, že nás povede potom k celníkům, k bezdomovcům, k ateistům, k gotikům, k rockerům, k punkerům, k LGBT, ke komukoliv. Záleží, jestli chci patřit Bohu a jít tam, kam mě chce on vést. Evangelium je a bylo něco překvapivého. Evangelium není jenom o nějakém pasivním sezení a čekání na Ježíšův návrat. Evangelium je o tom, že Ježíš přišel. Ježíš žil, zemřel, ale přichází každý den. Jeho největší překvapení je, že to spasení je naprosto zdarma. Že ta milost, jeho láska, jeho přízeň, jeho přítomnost nikdy neodejde. Nic nemůžete udělat, abyste se Pána Boha zbavili. Žalmista říká, i kdybych vlezl do podsvětí, i tam bude. Nic nemůžete udělat, abyste se Pána Boha zbavili. On tady stále pro vás bude. Stále se k němu můžeme vracet a stále ho můžeme nacházet. A i když máme radost, Pán Bůh je tam. I když máme neutrální takový stereotypní den, Pán Bůh je tam. A i když prožíváme zármutek a bolest, Pán Bůh je tam, aby nám dával pokoj, klid. A i když se mi chce nadávat a hádat se s ním, Pán Bůh je i teď tady. Hádejme se, hledejme ho, ale hlavně očekávejme, že Pán Bůh bude jiný, než si myslíme, že je. Pán Ježíš se narodil před 2000 lety. Ale je důležité, aby ten můj vztah a to evangelium, které nesu o tom úžasném, mimořádném, zachraňujícím, láskyplném, objímajícím, přijímajícím, neodsuzujícím a znova milujícím Bohu, aby tohle evangelium stále znělo z našich životů. Nemusíte o tom mluvit. Stačí, když tohle z nás bude vyzařovat. Protože evangelium to je Ježíš. On toho moc nenamluvil o tom, jak by se co mělo. Ale to, kým byl, mluví i mnoho tisíc let potom. To, kým je Ježíš, je to evangelium. Prosím, nechme Ježíše promluvat každý den. A přijmejme my to evangelium, které je tady pro všechny. I pro toho, pro koho si myslíme, že tady vůbec není. Není totiž mezi námi vůbec žádného rozdílu. Vůbec ničem. Přijít můžeme k němu úplně všichni. Chválit ho, protože nám byl dán spasitel. Nám zešlo světlo v temnotě. Nám byl dán syn. Ne Židům, ne adventistům, nám všem, celému tomuto světu. Amen.